Zdarec hladovci, až vám řeknu, co se stalo, tak se posadíte na zadek, ale jestli o tom už někdo něco ví, tak mi sem napište nějaký info a všechny ostatní bych chtěl poprosit o nějaký návrhy nebo o pomoc s řešením. V jedné restauraci v Brandyse nad Labem, která se jmenuje Cotton Club, zdůrazňuji, že jsem je nikdy netočil a nikdy jsem s nima neměl žádnou spolupráci, pustili naplno ruskou hymnu a všechno nasvědčuje tomu, že to bylo na provokaci ukrajinským návštěvníkům. No a ty to ze zákona samozřejmě pěkně naštvalo, takže si to natočili a tyhle videa nasdíleli na internet, což vzalo obrovský virál mezi ukrajinskou komunitou a ta se rozhodla, že sítě této restaurace zasype nenávistnými komentáři a tak dále. Samozřejmě tyhle Ukrajince chápu, na jejich místě bych byl taky naštvaný. Ale je tady ještě druhá rovina. Oni někteří Ukrajinci neumí moc dobře česky. A když už píšou komentáře o tom, jak je vedení restaurace fašistický, jak hrozně vaří a jak je nenávidí a co udělali a vybízí k dalšímu sdílení tohoto komentáře, tak by si aspoň neměli plést restaurace, protože oni to začali kopírovat i na stránky restaurací, které prostě mají jenom podobný produkt. No a samozřejmě se tyhle ty komentáře s vybízením k jejich kopírování na další videa dostaly i na To je žrádlo. Hromada podniků, která teď má tyhle komentáře, podporuje Ukrajinu, zaměstnává Ukrajince nebo dokonce Ukrajincům platí byty. No a tihleti Ukrajinci, co moc neumí česky, takhle vlastně dost ubližují vlastním lidem, protože kdybych těm podnikům nevolal, tak by nevěděli, že tyhle komentáře tady jsou kvůli Brandysu a ne kvůli jejich zaměstnancům. Chtěl bych poprosit všechny Ukrajince, co umí česky, nebo všechny lidi, co umí jejich jazyk, pokud potkáte tyhle ty komentáře, je potřeba jim vysvětlit, že jsou na špatném webu a špatných stránkách a že naše restaurace za to nemůžou. Za pomoc vám moc děkuju a hezký den.